Rozšiřování individualizované péče o novorozence je celosvětovým trendem a přítomnost maminky u nedonošených dětí k tomu rozhodně patří. Krajská nemocnice tuto službu ještě vylepšila. Co se týče konkrétně Českých Budějovic, tak došlo k vytvoření rodinných pokojů, kde můžeme hospitalizovat nedonošeného novorozence, který potřebuje specializovanou péči spolu s maminkou, s tatínkem a máme i se starším sourozencem, limit máme 3 let. Tuto službu si rodiny chválí, zejména maminkám odpadla volba mezi péčí o novorozence nebo o staršího potomka. Každodenní dojíždění odpadlo i rodině z Pelhřimova. Kateřině Jírů se narodila 2. dcera v 29. týdnu těhotenství a starší Nele jsou 2 roky. A neuměla jsem si představit, že bych třeba takovou dobu neviděla i skrz covid první dceru. Takže jsem to velice uvítala, že tady může být se mnou. Byl jsem překvapený, že taková možnost vůbec je, že jsem o tom nikdy neslyšel. A když nám ji nabídli, tak vlastně hned jsme věděli, během od minuty jsme věděli, že sem bychom chtěli tu možnost využít. Pokoje pro rodiny jsou vybavené podle potřeb sourozence. Nemocnice v Českých Budějovicích vylepšuje péči o novorozence neustále. V poslední době jsme díky štědrosti vedení a mým předchůdcům, kterých velmi štědře vybudovali toto oddělení a poskytli nám dostatek pokojů pro matky s dětma, tak mohli rozšířit koncept, kdy ty děti dáváme k maminkám. Měli jsme už i děti kilový, které byly u maminek i s určitým typem ventilační podpory. Malá Adélka byla bez maminky na jednotce intenzivní péče 14 dní. Po týdnu stráveném s ní jsou rozdíly obrovské. Určitě posun je velký. Vidíme to jak my, tak i třeba naše rodina, když jí posíláme fotky domů, tak říkají, že je taková obalenější, taková spokojenější, že to vidí i oni a my to taky vidíme, protože roste, prospívá, nemá žádný zdravotní komplikace. Jsou spokojení všichni, že jim to vyhovuje i ta starší, že prostě se jí věnují, mají víc na sebe času, takže je to úžasný. Je vidět, že jakmile je to miminko s maminkou, tak to miminko daleko rychlejš prospívá, svědčí mu to a svědčí to hlavně i té mamince. Neonatologie v Českých Budějovicích úzce spolupracuje i s ostatními krajskými nemocnicemi, jako je třeba Písek nebo Jindřichův Hradec, a je svým přístupem k nedonošeným dětem vyhlášená po celé republice. Eliška Piskačová a Petr Studenovský, Jihočeská televize.